Čau lidi, já jsem doktor a vítám vás u pátého dílu z téhle série Taky tu. Jsem tady s Alavisem. Pozdrav. Ahoj. A kde seš? Ahoj. Kde seš vůbec? Že ty se schoval pod postelí. Ty srabe jeden. Ne, navdar lidi. Parchan se schoval pod postelí. Toho dílu se nic moc nezměnilo, takže to prakticky vzato natáčíme úplně hned po tomhle. No, prakticky potom... i teoreticky. Já jsem řekl prakticky. No, a já doplnil teoreticky. Prakto teoreticky. To je nápad. Mám to čert. A se podíváme, jak je na tom bedbox. Jeho bedbox už je naplněný. Jo. Vyhovuje. Takže to jsem měl na sobě. Jo, super. Co jsem měl na sobě? Fuk, mám to samý na sobě. Bo nějak svialovalo při záda. Jo. Tak co uděláme dneska? Extraktor? Jo, dneska se maká na extraktoru, takže potřebujeme k tomu machine. Extraktor. Neuděláme advanced ten, nebo ten lepší extraktor, já si tady posunu Skype. Čeká, nebo takhle to udělám, ať vidím. Dobře, tak tenhle extraktor. Abych začal ten plastický extraktor. No, já vím, tady to říkám, na to je potřeba electrized water cell, který se dělá v elektrizéru. A taky no, tenhle to, advanced machine block. No, takže potřebujeme machine block, electric obvod a 4 tritepy. Mám udělat tritepy? Čekej. Jo, udej tritepy. Kolik jich je potřeba? 5 krát 4 je 20. 4? No. A já udělal machine. Tak. Tři tepy jsou připravené v tom, v project table. Máš nějaký iron? Ne. Dobře, tak já ho vypálím. Počkej, ne, blbě, nevypálím nejdřív ho a hodím do téhle té macenonovské sračky. Co uděláme vůbec v příštím díle? Solárky, ne? Na solárky je moc brzo. Ne, to je moc brzo. V příštím díle si nějak vyhrám s tím designem, ne? To už uděláme dneska. No, můžem začít dneska. Dneska uděláme ty chodby, nebo to uděláme off-screen? No, já nevím. To je hodně těžký, jo. No, se rozhodnout. Já bych dneska udělal, jestli bys proti tomu něco měl. No, já bych řekl, že v off-screenu spíš půjdem natěžit nějaký ty bazalty a tedy. Jo. No, jako co na to potřebujeme. Z čeho to budeme dělat? Co? No ty zdi a tedy. Já bych to udělal zase z toho... z té bílé... no z toho... Jo. A co tady dole, tady bychom to mohli udělat z bazaltu. Jo. Nahoře to bude takový pěkný z toho bílýho a tady ta místnost bude z bazaltu. To není špatný nápad. To není. By mohlo vypadat hezky hodně. Ty to čoruješ toho? No. Já si říkám, kam to mizí. Kolik ho potřebuješ? 9, že? Já už mám 2. No. Takže... tohle ještě vezmem. Tak, já to nechám vypalit a mohl bys ještě mezi tu dobu udělat obvod? Obvod? No tak na to potřebuju taky. Jeden no, ten. Tak to já ti dám, počkej. Hop. Jo. Takže... ježišmarja. Co? Na mě chybí jeden ten, jeden kopr. A nějaký ty... no bez varabry. Máme někde si nějaký ty hmoty? Či, co? Máme někde ty sticky hmoty? Tak... jo, máme, na. Pod... tak. Já ho furt nosím u sebe. Jo, tohle by měl s... nezájem, čorko. Potřebuju 2, já ti to tam pak hnedka vrátím. Jo, pohoda. Už tak to má místečko. Tady. Tak. Super. A teďka potřebuji ještě ten jeden kopr. No ne, my tu máme vlastně jeden dust, tak to bude dobrý. Tak. Potřebuji ten iron, jestli bys proti tomu něco měl. Já ti ho tam hnedka vrátím a ten refinet ti dám tady do project table. Oh, jo.
Co tam bylo dál? Teď potřebuju redstone. Takhle. Bum bum bum. Bum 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 bum. Takže tak. Tak tak. Tak tak. A doprostřed. Takže máme obvod. Hoď ještě jeden iron. Ještě jeden? Já mám to. Hele, už se to zčerpá z bedboxu. A můj mikrofon mi zase těhlá divy. Tak, máme otázku. Jo, my potřebujeme víc než 4. Takže a jo, takhle. Víc než 4 co? Ne, nic, to byla moje chybička. Tak, tady máme tohle a potřebujeme ještě menší, tak menší mikrofon. Proč to všechno vypaluješ? Nevím. Proč tu máme 3 tep navíc? Už si udělal ten machine? Jo. Takže já mám tam, tadadá, máme extraktor, čorko. Tam, tadá. Super. Takže... Extraktor je na světě. A já přemyslím bad box. Chodíš ho pryč? Ježiš, ale v něm je energie. Aha. 40 000 euček. Jo, tak na to kašlám. Jo. Leda. Tak a jako další budeme dělat kompresor. A jak vidíte, tady z jedné styky resiny se udělají 3 rubry. Takže v podstatě z jednoho staku těch styky resinů máme... Můžu tě poprosit, aby si zase udělal electronic obvod? Ježiš, máme nějaký železa? No, tady mám železa. No, co mělo by jich tam být hodně. Co se týče toho... Nezájem. Tak... Electronic furnace up. Já tam nechám akorát 6 těch stonů, jo, tam nechám vypálit. Jasně. Tak. Ono to maká rychle. To jo, hodně rychle. Teď děláme kompresor, že? Jo. Takže, co... Víš, že on není zas tak potřeba? No, nikdy nevíš, co se hodí. No, v podstatě v první věci, kdy ho budeš potřebovat, bude tak na... Ano, Saber. No, tak to se hodí. Oh já my. Už ty hračku si tak, a jsi na tom? Střih, prosím tě. Cože? Střih, prosím tě. Jasně. Takže my jsme zpátky, jsme tady hlavně kvůli materiálu a kvůli... nezmíněným... podmínkám, tak a mě někdo napsal na Facebooku. Prostě tak já tady mám nachystaný už na ten obvod a mám ho vytáhlej. Máš to v tom v... Já hodil jsem ti to do inventáře. Jo, takže v projektu máš ten electronic obvod. A máš iron? Ne, ale nějaký dusty by měly být v česce. Okay. Oh jo, iron dust. Já budu muset rafinit iron fish. Tak. Takže, kompresor, jo. Jak se dělá komputer? No, se musím naučit. Take je kom... Jo, to je ten na to. Prosím tě, on bych tě poprosil, shromáždil bys si nějaké semínka a tak venku. Jasně. Na co vůbec? Já venku udělám zahrady. Už se dělali zahrady. Já potřebuji nějaký semínka, tak já když tak někdy najdu dýnové. Já mám melounové semínka. Jaký chceš semínka vůbec? Normálně z klasický trávy. Jo, když tak kdyby se někdo ptal, kde jsem našel melounový semínka, tak já byl po screenu, já jsem našel opuštěné dole takové malé a tam byla česta se semínkama. Já nevěděl, že v 1.5 jsou doly. 1.2.5. No jsou. Vždycky byly a vždycky budou. Teď prej toho hodlaj do mainu přidat koně. Mhm, 1.6, no. No, já se těším na oslíka a jak budu moct jezdit na koni. To jo, to bude zajímavý servik. Jo. A taky se budou dost... lagovat. No bezva. Nesnáším pavouky.
Chcípni, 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 chcípni. Jo, já jsem přepálil, to musím přepálit ještě. Nevím, nemám se. Jo, to by se hodilo. Říkám, palíme ho zmetka. Koho? Pouka. Jo, oni jsou jen přes ten hodní. Ale sklíka bys mohl upálit. Co se stalo? Jo, víme. Co to je za planiny, že tu neroste tráva? No jo, ty ovce už všechno oškubaly. Tady skeleton hoří, já běžím kolem, pojedu. To by žádný stres. Právě uhořel a kosti se mi dali do inventáře. Prostě dáme na charitu. Dáme na charitu. My tu máme nějakou charitu? Jo, tebe vlastně. Tak co ti budeme dávat na charitu? 20 000 euček ročně? No, kdybys mi tam přidal 20 000 eur ročně, tak bych to bral, ale eučka jsou k ničemu. Tak když jsi charita, tak budeš charita tady, ne? Tak budeš dostávat 20 000 euček ročně. Beru. Tak jo, kolik to je baterek? Kolik to je baterek? Dvě baterky to jsou. Budeš dostávat tak. Dvě baterky ročně. To slyším poprvý. Proč ne? Tyjo, ty trávy snad nikde nerostou, já mám jen 5 semínek. Tak, já už... To, no, co jsem porouchal, myslím, jak porouchal Majka. Jako vědě, jak? Ne, se mi to všechno začalo zmenšovat. Se musím najíst. Jako ve zkušenosti, nebo? Ne, jako normálně ve hře. Já jsem byl mezi tím pit, co byl někde v řití. A on ti nedají yes. Moc, co? Já ti nedají pokoj, co? No, to bylo na faceu. A dokonce. No já hledám, ale moc nenacházím. Žerem, žerem, po tady musím sežrat to, co je pro mě zakázáno. Já mám 4 semínka. Jo, já 8. A pak ještě nějaký ti flax seeds. Spadají skoro z každého druhého. Já už chci jaký valutek čemč. Já nebo tě vidím. V dalším díle bude projekt solární panel, to se to bude prdel. Jo, to zase bude to dlouho. Takže musíme jít full screen na uhlí. To jo. Jo. Aspoň budu mít zítra co dělat. Mám 9 semínek, víc nemám. Já se domů. Počkej, vykopeš mi tady prosím tě nějakou plochu, kde to můžu postavit, já jsem pro materiál. Je co? A já nemám lopatku, lopatka je dole. Aha. Proč si to nechceš vykopat sám? Že jsem líný. No a co, jako to je tvoje věc. Tady máš CD. Jo, jo, hodně. Čekat, to skladím. Ježiš, já už tam musím hodit nějaký. Tak jo, a co se týká materiálu, ten se budu muset cít taky. Takže, tak. Co teď? Ty jsi už ten kompresor udělal. Tak vypadá kompresor uvnitř, pokud to nevíte. Takže. Co máme teďka na plánu? Na jistce. Dělat motiku. Kam se podíval všechno žrádlo? Jo, chytej. Myslím, no, klidně to tam mohl nechat, já jsem si vzal to druhý. Takže. Takže. Hele, ty máš, na co máš nastavený ty kapitátor? Na všechno, kromě džungle. Ale můžu ti to zkusit nastavit na džungli, počkej.
No, může. Tak to bude zlý. Ale nevím, jestli to zvládnu. Tak jsme dva. Takže, tohle potřebuju. Tak, já jdu zatím kopat. Čekám na signál. Signální data čekám na... Letím ke hvězdám. Letím ke hvězdám. A co jde? Já to neumím. Tam už to neznám, no tak nekecám. Tam už to neznám, tak nekecám. Co ty ovce, nezavazej. Jo, nezavázej. Dobrý, tak tadyhle jsou vysazení sugarcany. Jo. Já jdu pro nějaký ten bazal na to obkládání. Já pochybuji o tom, že mi to dlouho... Že mi to vydrží nějakou dobu. Ač krumpáč už to má skoro za pár, takže... Moc toho asi nenatěžím. Tak já nevím, o čem bych mluvil. Ale já jo, tak já jsem teďka zabraný do práce, tak já moc mluvit nemůžu. No já taky jako. No. Já prostě neumím k tomu nic říkat, takže... Tak říkej, co děláš. No kutám. Já nic jim dělat neumím. Teďka vám budu vyprávět, co dělá. Kutám. Konec příběhu. Adie. Líbil se vám příběh? Nezapomeňte se zanechat like. Nelíbil? Haters coming back. Haters coming back. Tak to jo. Ještě co? Já to obkládání sdíly bych radši nechal, až začneme s tím transmutation tabletem. Jo, to je pravda. No tak to si počkáme. No, možná ne. Přece když půjdeme kutat uhlí, tak půjdeme asi hodně nízko, tak... Asi... Když najdem diamanty, tak toto... Tak se můžeme podívat do Netheru, na což potřebujeme glowstone v Netheru. A pak ještě bychom potřebujeme teďka dva diamanty na udělání zbytku práce s Equivalent Exchange. Jo. To bychom potřebovali. Proč jsi s nima uhořel? Počkej! My máme 5 diamantů. No. Co si děláš srandu, ne? Tak to můžeme začít hnedka. A ne, nemůžem. Dobře, tak jdu aspoň pro obsidian. A jo, já mačkám Erko. Máme nějaký... sticky. Jo, tak to já nevím. No asi ne. 27 plno. Nic tak si budu muset udělat. Tadyk. Že tam dole nic nepřepadne, pač. Zemřít s diamantovým krumpáčem. To bych tě zabil. Jo, a já bych zabil sebe. Co se stane, když napíšu back? Bitch. No bez vaport, nemě to semka. Tak jo, já už mám nějak provizorně udlanou farbu. Jo. Ale nemám vodu, takže já budu muset jít vykutat vodu. Tak, co to meleš, když žádnou farmu nemáš a jak můžeš kutat vodu? To je moje tajemství. Top secret. Ježiš, já doma nechal kýblu. Jsem dneska nějaký sklerotický. Jenom trošičku. Tady tři ty, to by mělo stačit. Profesor nechce nějaký iron. A jo, raffinate iron, bys to něco udělat. Vlastně, že ne. Dáme testa. Možná z toho pojedu lucky break. Ne. Ten destinu. Ten destinu dělat. Inu? No. Ten nechci moc plýtvat, ale... Pozdě. Jo? No, pozdě.
No, hele, kýbl. Nazaj. Teď ho potřebuju. Já ho potřebuju. Víc než ty. Co stane, když napíšu back? Už ses na to jednou ptal. No jo, ale to jsem byl někde jinde. Teď se ti stane úplně to samé, akorát někde jinde. Letím ke jezdám. A dál nevidím. Hvězdy nikde. No, hvězdy nikde. Hvězdy nikde, no tak na to čůra. Takže, kam jdu teďka? Tady mám ten urán, co jsem tam nechal. No, tak když máš urán, tak ještě sežen Neptun. Je to furt baví. Furt? Mě už to omrzelo v prvním díle. To mě ne. Možná tebe ne. Možná tebe ne, ale mě jo. Ale to nikoho nezajímá. Ale možná tebe ne, ale mě jo. Mám obranný systém vodu. Čekat, když už jsem tady, tak začnu kopat. Taky dobrý nápad. Myslím jako spermatin na tedy. Iron. Iron, iron, ironek. Chceme nafukovací balonek. Super. No a furt nic. Co furt nic? Super. Sakra. Super. Dobrý, farmou se chystám. Počkat tak. Takhle. Já můžu kupat. Takže kolik jich potřebuju? 12 na portál do Nédru a 4, takže 16. Počkej, tak tady ještě, ale Bowmeal funguje jako na jedno použití, ne? Takže musím třikrát. No. Poklikat. Tak to je dobře. Stejně nechápu, proč jsou ty mody na takovou malou verzi. Nějak nepochopil. Tak oni už jsou dělaný prostě tak a navíc všechno to dělat zase od znova na jen na novější. Ale já myslím, že už jsou na nějaký ty nový. No něco jo, já jsem třeba našel tak mod, ten který... Tak ten Kid Light, ne, už je na novou verzi. Nevím, jsem našel modpack, ve kterém jsou to věci z mýho oblíbeného seriálu. Stargate. Ne, TARDIS a dálekové. Já našel Stargate. Jo, to jsem nenašel. To já jsem tam hrál, tam si můžeš dát na věznou bránu, to se asi jo. Jo. Tak, farma hotová. Není automatická, to čo? Tak to je zlý. Tak to se postupem času. A se jinak ty farmy už postup nebudem potřebovat. No, proto ne. Au. To volalo. Takže. Já teď nevím. Co nevíš? Aspoň, že máme ten jeden diamant jako vzor. No, mám klonovat. Klony, klony, klonovací. Dobrý. Já myslím, že bys se šlo mohl vrátit domů. Až budu mít ten obsidian. Co potřebuji. Kolik máš, abychom si... No, dneska na Nether kašlem ještě. No, už jsem začal na Transmutation Tablet dělat obsidian. Ještě 3. No, dneska ho kutat nebudem už. Ne, já jen nachystám portál a v příštím díle ho zapnem. Jo, jo, v příštím díle bude výprava ten Nether. Jo. Protože potřebujeme glowstone. No zatím nám to, ne víš co, ale v příštím díle ještě nebude.
Práva Nether. A co chceš dělat příště? A nebo kdybychom udělali v příštím díle Nether a potom bychom dělali až ten design. No, v Oskarinu můžem zatím to... Nebo ne... Nebo jo, jo. V nějakým díle, no, prostě speciálně. No, tak ono, můžem tady použít ty redstone lampy, když tak. To je pravda. To se ještě nějak vymaká. A když tak domyslíme. Takže já to tady připravím. Tak, to můžu vypnout už. Raz, dva, tak. Tak. Ready. Who is not ready? Who? You are not ready. Ale piču. Tak nějak. Dobrý. Jsem nepřestaný smát, co? Já to říkal. Já myslím, že bychom tenhle ten díl už... Mohli ukončit. Co tady děláš? Jo, vlastně. Mi se tady líbí. Jo. Že mě nevidíš. Vidím. Tak, ty jsi. Tak jo. Tak my se pro dnešek loučíme. Takže... No, se loučíme, neloučíme se, čena... Ale jo, a vylez pod tý postele, co děláš, sakra? Tak my se pro dnešek loučíme, čau. Čau.